Marie, máme 20 minut zpoždění. Přijde vůbec ten ženich? Přijde. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. To úplně nevnímo. Pan Čokor vám nepřišel. Pojďme na Marsu. Ticho. Děláš tady jenom vostu. Ne. Prosím tě, nechme tady. Pojď ve vnitř. Je ten telefon, prosím tě, když on nepřijde. Chápeš, to nepřijde. Kam jdeš? Marie. Maruško. Jen pár slov říct a víc už nic si sám. Jen pár tvých vět a cestu zpět znát mám. Ty stopy život sám nás nechal dál, jen prázdné zdí. Pořád si nejsem jistá, co bude dál. Rozhodnutí vzít Martina zpátky nebylo lehké. Spoustu věcí si potřebujeme vyříkat. Ale nechci na něj zatím tlačit. Ty už jsi vzhůru? Jak vidíš? Můžu ti nějak pomoct? Vyhrabat se z postele a přelézt na vozejk. Zatím ještě svedu. Každopádně... Děkuju za nabídku. Včera jsi byla v televizi, víš to? Ne. V našich zprávách byla tam reportáž o tom, jak jsi asi před měsícem zachránila tu matku s dítětem. Mluvil Bořek a pak i máma ty holky. Prostě zachraňuješ lidi, Lídie. I ty, který si to nezaslouží. Máš pocit, že tě zachraňuju? Možná tím zachraňuju i sebe. Já jsem se tě ani nezeptala, jestli tady chceš být. Přivezla jsem tě domů, ale
Ani nevím, jestli o to vůbec stojíš. Jsem o tom přemýšlel a říkal jsem si, jak to ode mě bylo prozíravý, že jsem... Tehdy, když jsem tenhle barák stavěl, nezapomněl na pokoj pro hosty v přízemí. Teď se bude hodit. Když je ze mě nemohoucí kripl, který se do ložnice v prvním patře po schodech nedostane. Už budu muset jít. Jasně. Dávej tady na sebe pozor a kdybys něco potřeboval, tak mi můžeš zavolat. Jo. A... Ti to ubíhá. Ani jsem nečekala, že to půjde takhle hladce. Sama vlastně nevím, co jsem vůbec čekala. Přece bych se nemohla otočit zády k vlastnímu manželovi, když je v tomhle stavu. Dobrý den. Dobrý den. Paní, promiňte, já hledám krční oddělení v ordinaci paní doktorky, paní primářky Polákové. Poraďte mi, kde bych ji našel, mám s ní domluvené setkání. Setkání? Vy jste její pacient? Já, že nemá ordinační hodiny. No tak ne, že by vám do toho něco bylo, ale... Já vám to řeknu. Mám s ní domluvenou pracovní schůzku a jdu už trošičku pozdě. A uznejte sama, že přijít na první pracovní schůzku pozdě, to by bylo dost velké fopa. Kde ji najdu? No jo, no, fopa. Tak jděte nahoru po schodech, je u sebe v kanceláři. Druhý dveře vlevo. Děkuju pěkně. Hele, hele, hele. Ty použitý návleky se dávají úplně někam jinam. Jasně, tady vy tady děláte pěkný svinčík teda, to vám povím. Pořád musím myslet na to, co mi Martin ráno řekl. Možná měl s tím zachraňováním pravdu. Možná chci zachránit nejen jeho, ale především to, co zbylo z našeho vztahu. Jestli ještě vůbec něco zbylo. Ahoj, Lidko. Mami, já teď spíchám na poradu. Ne, nic se neděje, jenom jsem na tebe v noci myslela, víš, kvůli Martinovi. Nedělej si starosti. No víš, to si právě dělám. Zavolej mi potom, prosím tě, dobře? Dobře, tak já zavolám později, ano? Ahoj. Pa, pa. No krucina, teď se mi to tady zase ztratilo. Můžu vám nějak pomoct, paní doktorko? Ani ne, Aneško, já prostě se tady z těch papírů zblázním. Já mám pocit, že to prostě není možný zvládnout, že to nemá konce. Já si přijdu jako Brontosaurus, který prostě tady do této doby digitální, vertikální a kybernoidní doby nepatří. Debilní. Ale Aneško, mohla byste mi prosím vás najít kafe? Já vlastně ani nevím, kam jsem si ho dala. Prosím. Ježiš. No, to tak úplně ne. Nejvlt. Otakar Nejvlt. Doktor Nejvlt. Dobrý den, doktore. Těší mě. Trochu jste mě vyděsil, já. No, to jsem nerád. Já jsem vás jenom nechtěl rušit tady v tom vašem... V té vaší práci. Jo. Ale já jsem vás tady měla až na 11:00. Je 11:45. Kristofane, 11:45. Čtvrt na dva. Tak já musím na poradu primářů. Tak zatím si vypijte kafe a já se vrátím, jo? Jsme všichni? Pan primář Weiss si ještě vybírá dovolenou. Weiss? To je škoda. Zrovna s ním bych se chtěl setkat a něco probrat. No nic, bude toho muset počkat. Jinak všichni jsme až na... Já už jsem tady, omlouvám se, až jsem tady. Neomlouvejte se, posaďte se. Takže, dobrý den. Dobrý den. Koukám, člověče, ty jsi tady jediný chlap, teda mezi primáři, pardon.
S tolika krásnými ženami. To ti jistě vyhovuje, viď? Komu by to nevyhovovalo? Děkuji ti, kamaráde. A vám taky děkuji. Tak, jak šlape psychiatrie? Musím říct, že dobře. Ještě chybí doktoři. Si vzpomínám na tu situaci, kdy jsem odcházel do penze. Tu jsem vám teda nezáviděl. Teď už jsme kompletní. Přijala jsem zpátky doktora Pitra. A taky máme nového kolegu, doktora Hubáčka. Hubáčka staršího? Ano. No to je dobře, to je dobře. No a co ty? Jak to jde? No jak, jak? 40 let v nemocnici. Personál mi šlape dobře. Na dětském oddělení lékař nechybí. Ani nikdy nechyběl. No a já se starám jenom o svoje oddělení a nikde jinde nepracuji. A tobě jsem nepomohla k návratu. No, takže je všechno při starém, že? Mně chybí jeden lékař, ale už jsem dostala doporučení. Dobře. Takže všechno šlape, jak má. A teď bych vás chtěl poprosit, abyste mi řekli, co ode mě očekáváte. V čem vám můžu pomoct? Podívej se, já si myslím, že jsme především rádi, že jsi zpátky. Takže neboj se, my to na tebe začneme hrnout, ale teď tě necháme pár dní na rozkoukání, ne? Dobře. A ještě jsem vám chtěl říct jednu věc. Já bych chtěl mít kromě provozního zástupce ředitele i zástupce ředitele pro lékařskou péči. A byl bych moc rád, kdyby to byl někdo z vás. A kdo? Souhlasíte? Já souhlasím. To je dobře, ale teď to probírat nebudeme. Hm? Aha. Takže konec porady. Děkujeme. Na zdraví. Děkuji. Co říkáte tomu, že se nám vrátil pan ředitel? Já jsem ráda. Opravdu. Byl to vždycky takovej strašně hodnej, milej strejda. Tak třeba se nám začne konečně lépe dýchat. Pro změnu. To by bylo fajn. Jenom aby ten Weiss zase něco nevymyslel. Je teď nadovolený, takže má čas přemýšlet. No ale dostal za vyučinou, tak by snad mohl dát pokoj. No co u vás? Co je novýho? Tak pomalu se začínáme zabydlovat. Teď jsme malovali, děti se zapojili, takže mě to strašně bavilo. Ani už bych se nedokázala představit, že by tam byl s náma někdo další. Takhle nám to stačí. To věřím. Ale vy jste vypadala na poradě tak smutně. Napadlo mě, teda, jestli se neurazíte, nemohli bychom si tykat. Ne, naopak, já budu hrozně ráda. Tak já jsem Lidia. Tak já jsem Eva, ahoj. Ahoj. Na zdraví. Na zdraví. Zatím se držíme. Já mu nic nevyčítám, on po mně nic nechce. A tak nějak spolu žijeme jako dva cizí lidi. Až na to, že jsme pořád manželé. Já myslím, že to chce čas. To určitě. A taky pořádnou dávku trpělivosti. Na obou stranách. Jdeš do práce nebo se ponoční? Vracím se ještě zpátky. Ale nejdřív si dám pořádný kafe. Kafe, no. Ježíši Kriste. Já jsem tam zapomněla toho Nývelta i s kafem. Promiň. Co, koho? Já tě zavolám. Jo. V pořádku. Budete ještě něco potřebovat, pane řediteli? Ne, můžete jít. Akorát jsem chtěl mluvit s primářem Mančurou, ale na chodbě má nějaký hovor, tak ho sem potom pošlete. Mm-hmm. A můžete jít na oběd. Barborko? Ano? Z té porady mám dobrý pocit. Já taky.
Pardon, děkuji. Prý jsi se mnou chtěl mluvit. Jo. Promiň, já si sednu, já už toho mám dneska plný zuby. Dík. Tak. Poslouchej, no. Jak jsem na poradě mluvil o tom, že bych chtěl mít zástupce pro lékařskou péči, no. A že by to měl být někdo z primářů, tak jsem myslel na jednoho konkrétního. No. Chtěl bych to navrhnout tobě. Ne? Jo. No přece nechceš, abych to navrhoval Morávkovi. Ale no to ne, ale... Co ale? Všechny tady nejlíp znáš. Právě. Ale uvažuj. Já si myslím, že to je právě to, co je na škodu. Tohle je funkce, která chce někoho míň závislýho. Já tady dělám primáře hromadu let, ale tohle chce někoho, kdo tu není zas až tak dlouho. Rozumíš? Ale zároveň někoho, o kom víš, že ti jde na ruku. Hele, přemýšlej o tom. Hm? Doktor Nývlt už odešel, Adriano? Ano, musel. Říkal, že vám zavolá, abyste domluvili jiný termín. A byl naštvaný? To se mi nezdál. Ale taky jsem vás omlouvala, co myslíli stačili. Říkala jsem, že jste primářka krátce, tak aby se nezlobil. Tak to jste za to, děkuju. No, já mu stejně radši zavolám, protože to by mi ještě scházelo, aby si ten nástup rozmyslel. To bych se tady z toho všeho zbláznila. No, tak... A kde mám mobil? Chcete půjčit můj? No tam zase nemám to jeho číslo, že jo? Já ho najdu. Někde. Můžu se podívat do papíru? Buďte tak hodná, Adriana. Já se zblázním už. Vy jste tady, paní primářko. Dobré ráno. Dobrý den, paní Kajnerová. Potřebujete něco? Ne, já jsem jenom chtěla tady poutírat prach. Vyluxováno už máte. No tak fajn, tak to klidně udělejte. Aspoň se dozvím, co je nového. Má tady pracovat naše Evička. Evička? No to je moje vnučka. Ona měla po mateřský nastoupit na dětský, ale Viktor dává sem, takže já tady budu mít někoho z příbuzných, to je fajn. No a potom, helejte, to vám musím říct, ten můj dědek mě příšerně otravuje. Víte, na co přišel? To netuším. Představte si, co si vymyslel. On si mě chce znovu vzít a chce klasickou svatbu, sakum prásk se vším. No je to normální tohle? On to myslí vážně, ale... No, a vidíte, to mě teďka připomíná, že tady máme novou pacientku. Včera večer ji přivezli a ona je ve svatebním. Doteďka v tom sedí. Vůbec to odmítla sniknout. Odmítla se sundat svatební šaty? No. Sedí na ambulanci a chudák čeká tam, až ji paní doktor Landa vyšetří. Čeká? On doktor Landa, no. Jako bys toho neznala. Pardon. Víš, co by mě zajímalo, Aleši? Jak se jim podařilo tak rychle odstranit toho Vajze? Kellerová zase určitě tahala za ty své dlouhé nitky. Ona to udělala přes toho svýho tchána, když ona je s tím manželem už zase zadobře, ne? Co je možný? Podle mě je to stejně tím, s kým se spolčuje. Nebýt toho, že se na její stranu postavil i Petr Svančeru, tak se nic nestane. Bůh ví, co jim slíbila, prosím tě. Já bych jí nevěřil ani slovo. Je to mrcha? A já to říkám od začátku. Ta se tu zabetonovala. Už i Žáčka má omotanýho. A teď je ředitel jenom díky ní? Teď prý vzala zpátky i Hubáčka. Pamatuješ Hubáčka? Počkej, Hubáčka, starýho Hubáčka. Toho Hubáčka, jak rozdával sestram prošlý bombony od pacientů. Jo, ten už jí taky zobe z ruky. Kamaráde, pomalu tady zbydeme jenom my dva, koho ještě nezblbla. Víš co? My bychom měli nějak zjistit, kdo tady ještě stojí za náma, víš? My jsme věděli, jaký máme možnosti. Výhledově. Hlavně nenápadně. Teď se nezačnou šířit řeči. Jasně.
Myslíte si, že to bude fungovat? To funguje vždycky. A ředitel je s námi. Nejdu na vhod? Samozřejmě, že ne, paní primářko. Potřebujete něco? Jestli já něco potřebuju? Aleši, čeká na tebe pacientka. Už dost dlouho v ambulanci. Neměl by si být u ní? Jo, už běžím. Já jsem tady potřebovala s kolegou Válkem něco probrat. Probrat? No, tak probírejte. Já se o ní postarám. Díky. Paní magistra Martinková. Já jsem doktorka Kellerová. Ráda bych se vás zeptala na pár věcí. A kam jste v těch šatech šla? Běžela jsem za ním. Za kým? Čítala jsem přímo ním. Vy jste učitelka, vidíte? Posaďte se. Dobrý den. Dobrý den. Je pozvonění. Jo. Tak žákovskou knihu. Omlouvám se. No tak když pozdě do školy je zcela nevhodně oblečená, co pak na to říká tvoje maminka? Ty to nevadí? Tak já jsem zapomněla, že tvoje maminka taky chodila taky oblečená do školy. Ona zase říkala, že vy jste před 20 lety nosila to, co nosíte teď? Já jsem nikdy nechtěla učit ve větším městě a jsem se chtěla vrátit domů. Do Vysokého Mýta. A na studiích teda jsem potkala Milana. My spolu začali chodit a tak jsem mu říkala, že až dostudu, takže že v Praze nezůstanu, že se chci vrátit domů. Ona říkala, že to je zapadákov. Já jsem si myslela, že mluví tak jako v žertu. Tak po státnicích jsem se vrátila domů. No. A tím jsme se rozešli. Já jsem to hned začala učit a to mi bylo 21. A jsem byla úplně nejmladší z celého sboru. Asi jste toho ve škole zažila hodně. Já jsem byla plná ideálů a i naděje, jako že poznám někoho novýho. Na Milana, že zapomenu a Milan byl můj první kluk. A i poslední, že on se tam nikdo neobjevil. Osič
námi někdy hraje pěkně krutou hru. Na chvíli nám ukáže, jak vypadá štěstí, aby nám ho pak vyrval z náruče a nechal nás trpět. Žijete tedy sama? Já žila jsem s rodiči, ale otec zemřel, tak teda už jenom s matkou. A otec je pochovaný v Chocně, tak s matkou za ním jezdíme na hřbitov. Vlakem. Já ještě vyhodím ten sajrajt a den, jo? Jo. Tak. Tati. Tak jo. Jsem teda pořád sama, no. Když tě teda ráda řekla nějakou veselou historku ze školy, no, tak to... Ne něco. Jo, tak to. Marie, jdeme! Jo! Ahoj. Maminku. Ahoj. Prosím, a teď už hlavně odpočívat. Tomáši, ano? Můžu ti někoho představit? To je náš nový lékař, pan doktor Hubáček. Těší mě, doktor Peter. Hubáček, moje úcta. Tomáš tady vlastně se mnou pracuje ze všech nejdéle. Aha. A jak dlouho už? No, skoro 10 let. Oho, tak na to vypadáte velice dobře. Skoro se zdá, že vám to tady na té psychiatrii svědčí. To by měla slyšet moje žena. Ta má někdy úplně jiný názor. No, tak ji vyměňte. A vám to pomohlo? Mně? Ne. Ale já jsem spíš teoretik. To ostatně uvidíte. No a dostáváme se k 8. třídám. Máme tady 8. A. Tam mě velmi překvapil relativně slušný prospěch. Teda mimo dějepis. No tak ta třída je nevzdělatelná. Prostě nezajímají je letopočty, nezajímají základní souvislosti. Prostě... Jak nevzdělatelná? No nevzdělatelná, nemají chuť se učit. No. Podívej se, Maruško, já ti do toho nechci mluvit. Ale moje třída není tak hrozná, jak ty říkáš. A je zajímavý, že z ostatních předmětů mají mnohem lepší známky. A mezi náma, všude, kde učíš dějepis, tak půlka třídy propadá. Půlka. Můžeš je teda, Marie, ještě nějak vyzkoušet, nebo... Co? Jo, nebo co? Nebo se nad tím zamyslet. Neměli by se... Oni zamyslet. Nejseš na ně moc náročná, Maruško. Stejně víš, že těch informací ty děti nebudou potřebovat. No.
Počkej, Maruško. Marie, počkej, kam jdeš? Porada ještě neskončila, Marie! No, tak porada se končí. Vidíš, že ty se jí pořád zastáváš. Tak to byl můj život. Učit ve škole, po škole, sama domů, doma, sama. Nebo s matkou, na zbytek. S matkou. Škola. Co tomu říká vaše matka? Že nemáte partnera? Měla by si s někoho najít. Já vím. Někoho lepšího, než byl ten Milan. Maria. O Milanovi mluvíš 25 let. Taky si od té doby nikoho jiného neměla. Tak mi to nemusíš připomínat. Je pozdě. Na co? Na to, abych s někoho nešla. Je pozdě, že všichni moje spolužačky už mají vnoučata. No tak, děti už asi mít nebudeš, ale kvůli tomu nemusíš zůstat do smrti sama. Nikdy není pozdě. Tak jo. Jdete ze hřbitova. A tak. Já se jezdím z Pardubic na hřbitov. Můžu se zeptat, jezdíte za maminkou nebo za otcem? Za otcem. Já jezdím za oběma rodičema. No. My spolu byli 51 let a umřeli ve stejný den. Ve stejný den. To je. Spolu chodili od 17 let. Od 17 let. Celý život jenom spolu. To už dneska není, že jo? Nevadí vám to, že takhle mluvím? Já to sám nenávidím, že jo? A pak se začnu takhle vykecávat vlastně skoro před cizím člověkem, že jo? V pořádku. Tak se omlouvám, no to je. Když je člověk sám, tak má asi tendence se prostě svěřovat. A to já mám teď, no. Vy nemáte děti? Ne, nemám. A ženu? Ženu, prosím vás. Kdo by se mnou byl? Já jsem úplně normální chlápek. Ženský dneska chtějí autáky, lítat na dovolenou, chodit cvičit, sportovat, kosmetiku. Já jsem jenom obyčejný pekař. No. Tak jako do práce, tak o víkendu třeba jet někam za kulturou, to jo? Na nějaký zámek, na koncert, na výstavu. Ne, ale byste si nemyslela, že jsem nějaký chudák, to já jsem peníze vydělal. To jo? Docela dost, akorát to o tom, že já jsem mi neměl s kým utratit. Nikde. No. Už to zase dělám, co? Co? No, že se takhle svěřuju. Ne, to je v pořádku. No. Opravdu.
protože ve mně přijdete taková slušná. Se nebojím to říct. Jako slušný člověk. Pro dnešek toho necháme. Budeme pokračovat zítra. Kam až může člověka dovést láska? A kam dovedla mě? Kdysi bych byla schopná položit za Martina život. A co z toho dneska mám? Rozhodnutí nepodlehnout touze po pomstě, nevykašlat se na něj a prostě mu pomoct? Je to opravdu to, co zbylo z naší lásky? Kalerová? Já bych s vámi potřeboval ještě jednou mluvit. Ano, pane řediteli, určitě. Stalo se něco? Potřeboval bych s vámi probrat, co zkrátka měl se řešit po telefonu. Dobře, přijdu. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Afrodita, bohyně lásky. Dobrý den. Dobrý den. Vy ale umíte lichotit, pane doktore. Ale pozor, já na to nejsem zvykla. Není možná, aby taková dáma, jako jste vy, nebyla zvyklá na lichotky. V tom případě je váš manžel, přítel nebo milenec buď němý, nemůže mluvit a neovládá znakovou řeč, nebo je nevidomý. Já si vás asi vezmu domů. Mám to tak hezky, ne? To by nebylo dobré, paní primářko. Já jsem doma k uzoufání. Manželka by mohla vyprávět. Ale no tak to vám ani nemůžu uvěřit. Ale můžete. Vy mi to dokonce musíte uvěřit. Jak se vám u nás líbí? Ale děkuju, vařej tady dobře, takže líbí. Ale vy o tom nic nevíte, protože nechodíte na obědy. Paní primářko, vy jíst musíte. Nebo tady budu pořád nejtlustší. No, od vás to sedí. Promiňte, já musím běžet. Těším se na vás zítra. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou. Nále. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se, nebudu vás dlouho zdržovat. Jenom jsem vám chtěl říct, že bych si přál, aby mým zástupcem pro lékařskou péči a prevenci jste byla právě vy. Já? Ano, vy. Já si vaší nabídky samozřejmě velmi vážím, ale já myslím, že nejsem, promiňte, neuražte se, ale já nejsem úplně úřednický typ. Radši bych zůstala na oddělení. Samozřejmě, primářkou psychiatrie zůstanete, to je jasná věc. No, pak mám ještě jeden důvod. Víte, můj manžel má vážný zdravotní problém a potřebuje moji péči. Slyšel jsem něco, no. Věřte mě, že bych vás nezahlcoval nějakými zbytečnostmi. Víte, mě jde jenom o to, aby tam byl někdo, prostě, komu můžu věřit. No tak já si to samozřejmě rozmyslím a zvážím ještě svoje časové možnosti. Dobře. A ještě jsem vám chtěl něco říct. Ano.
ačkoliv jsem to nikdy nedělal a dělat nechtěl, ano, tak já bych se zaměřil na ty anonymy, které chodí na vaše oddělení. A byl bych rád, kdybyste mě s tím pomohla. Protože si myslím, že by nebylo úplně od věci zjistit, kdo z vašeho okolí proti vám intrikuje. Děkuji. Není zač. Prosím vás, nechte si to projít hlavou. Naschledanou. Ale nemusela si za mnou kvůli tomu jezdit. No to bys jinak nejedla. Tak jo. Tak děkuji, bylo to moc dobrý. To jsem ráda. Ahoj. Papa. No. A co on? Martin? Mhm. No tak, docela dobrý. Učí se. Oba se učíme. Nelituješ toho? Vážně ne? Ne. A co táta? Pořád naštvaný? Víš, chtěla jsem ti říct, ale byla bych nerada, kdyby se dověděl, že to víš ode mě. On za Martinem byl v nemocnici. Což? A mluvili spolu? Martin spal. Ne, proč mi to táta tají? No, to víš, táta. No tak, kdybys něco potřebovala, třeba něco uvařit, tak mi zavolám. Kočičku. Opatruj se. Já vím, že to máš složitý. Jsi zatopil? Když jsi nanosila dříví, tak to není zase až taková věda škrtnout cirkou. To zvládnu i já. I víno si našel? Protože jsi ho dala tak, abych na něj došel. Protože jsi vždycky myslela víc na druhý, než na sebe. Chybama se člověk učí. Nemusíš mě litovat, prosím tě. Ani připomínat to, co se stalo. Já vím, že jsem to podělal. A co mám dělat? Mám ti pořád vyčítat, jak jsi se ke mně zachoval. Pořád to opakovat dokola. Prostě se snažím na to nemyslet, no. Jinak by si tady asi nebyl. Si dneska přivezli do ordinace nějakou pacientku, kterou odchytili uprostřed polí. Měla na sobě svatební šaty. Svatební šaty? Teď mě napadá, kolik je to vlastně let, co jsme si brali my dva? 20? Bude to 21. Já bych vám chtěl oznámit, že mým zástupcem pro lékařskou péči a prevenci bude paní primářka doktorka
Lidie Kellerová. Děkuji. Děkuji za aplaus. Zároveň vám chci říct, že paní Kellerová nadále zůstane primářkou psychiatrie, protože se chce dál věnovat svým pacientům. Tak já myslím, že za nás všechny primáře musím říct, že je to fajn. Tak gratuluju. Děkuju vám. Jak fajn? To je dárek za to, že tě přivedla zpátky? Bylo to moje osobní rozhodnutí, ke kterému jsem nedospěl z důvodu, které ty tady uvádíš. Já nechápu tvoji reakci. Ne. Dobrý den. Dobrý den. Jste paní Vondráčková? Dobrý den. Dobrý den, dobrý den, paní Vondráčková. My jsme se na vás přišli podívat, aby se nám řekla, jak se tady cítíte. Dobře. Je to dobrý. Dobrý den, paní Vondráčková. Dobrý den. Dobrý den. Tady pro vás, to je mám. To je děkuju. Růže. Jo. Je to krásná. No, krásná. Vy taky. Děkuju, jo. Jsem rousek, ale to vlastně víte. Já vím, no. Jde tě. Tak jo. Haló? Ahoj, Lidie. Jak ti to dopadlo? Nevím, zrovna tam jdu. Myslím na tebe a držím palce. Děkuji ti.